Zdravíčko, konečně se nade mnou smilovali Minecraftí bohové a seslali mi konečně kouzlo něžný dotek na krumpáč. Tady ho mám. Trvalo to celkem 18 diamantových krumpáčů. Mám teď 18 diamantových krumpáčů nakouzlených a teprve ten 18. dostal něžný dotek. Standardně to padá kolem 10%, s pravděpodobností kolem 10%. Pokud kouzlím úroveň 30 na diamantový krumpáč, tak na webu existuje výpočetní programek, který ukazuje pravděpodobnosti, co dostanete, a ten ukazuje, že zhruba podobně ten něžný dotek i to štěstí 3, zhruba 10% případů, což by bylo každý desátý krumpáč. No, já jsem musel 18, ale to už tak ta pravděpodobnost funguje, že není rovnoměrná, ale občas je to častěji, občas je to méně častěji. Takže 18 krumpáčů, no. A zbylo mi 17 diamantů ještě posledních, to se dá. Když mám teďka tedy ten krumpáč s něžným dotekem, tak konečně můžu do toho nedru. Postavím si portál a hurá. Natěžil jsem si 10 obsidiánů, tady vlastně dole pod, že jo, tam je to ta láva, která vede tady pod, tu, pod to přední náměstíčko, jak jsme si ukazovali, takže tam je zalitá vodou, je tam obsidián. Ale abychom si ukázali ještě i druhý postup, jak vytvořit portál, tak jsem si vzal i dvě lávy a dvě vody, ze kterých se dá obsidián vlastně vyrobit na místě sléváním. Takže dvě kostky toho portálu si vyrobíme tady tou metodou ubelíkovou a zbytek už vyskládám normálně z natěženého obsidiánu. Tak belíková metoda má tu výhodu, že ji vlastně můžete použít dříve, než máte diamantový krumpáč. Pokud spěcháte do nedru, tak na těžbu obsidiánu je potřeba diamantový krumpáč, takže tím je to limitováno. Ale můžete se tomu vyhnout tak, že si obsidián vyrobíte pomocí kbelíků. Takže já ten portál udělám dole, tady na konci, protože on hučí docela. Takže je to otravné, když pak je člověk tady ve skladu a něco si dělá tady pořádky a podobně, nebo něco pálí v kamnech a furt slyší to hučení. Takže to chce někde trošku dál, aby to nebylo slyšet. Jinak mám všechno nachystané, mám s sebou jídlo, mám luk, který nepotřebuje šípy, s nějakými kouzly docela dobrými, mám nějaké kostky s sebou, vezmu si víc kostek ještě, a to kostek odolných proti výbuchu, a myslím, že to by mohlo stačit, protože tam se výbuchy dějí, a mám 3 krumpáče, mám jeden, který má štěstí 3, to je důležité, jeden, který má něžný dotek, to je taky důležité, no a třetí, který mám tak jakoby na vyplýtvání, ten má jenom účinnost 4 a tady mám něžný dotek a nerozbitnost 3, takže ta účinnost 4 by se mi hodila, což můžu spojit ty dva krumpáče na kovadlině, ale ono se jim spojí i ta durability, ta poškozenost, nebo jak to říct, výdrž. Takže v ideálním případě chci, aby každý z těch krumpáčů byl vyplýtvaný už někde aspoň z poloviny, více než z poloviny, aby když je spojím a dostanu ještě 20% prémií díky tomu spojování na kovadlině, tak aby mi to zase vrátilo plnou sílu těch krumpáčů. Když bych je spojil hned teď, tak vlastně zbytečně vznikne mi krumpáč, který bude mít zase plnou sílu těch 1561, ale tím pádem jakoby přijdu zbytečně, mohl jsem každého z nich ještě vyplýtvat půlku a teprve pak je spojit a te stejně bych dostal těch 1500. Takže já je teď nejdřív oba dva vyplýtvám trochu a pak je spojím dohromady do jednoho s něžným dotekem nerozbitností a ještě účinností. Tak, no a mám nějaký meč, který mu ještě můžu 756krát seknout, což by mělo stačit. Tam ostatně meč se moc ani nepoužívá, spíš ten luk přijde ke slovu. Uvidíte sami. Takže zhůru dolů. Jo, ještě křesadlo potřebuju. Křesadlo myslím, že nemám, takže si ho vyrobím a k tomu potřebuju kus železa, jeden. A ten pazourek, tak jeden. Potřebuju ho proto minimálně, abych zapálil
portál a případně sebou ještě, aby kdyby mi někdo zhasnul portál v nedru, to se může stát, tak už bych se nedostal zpátky, musel bych se zabít a pak bych se znova objevil tady a potřebuji teda zapalovač pro případ, že by mi zhasl portál. Já jsem přesunul teď ten pracovní stolek sem, ale vlastně to je stejně jenom na dva, takže to jde vyrobit i v tom malém výrobním obrazci, který nepotřebuju stolek. Dobrý, takže mám křesadlo. Tak snad jsem na nic nezapomněl a teď už konečně vzhůru dolů. Všechno tu roste v pohodě. Portál. No a já bych tady začistil tu zeď a postavím to k ní. Účinnost 4, to by mohlo být raz, dva. Muset být vyšší, protože portál má teoreticky 3, výšku 5. Tak já ho zkusím, ale já ho zasadím do země, takže bude mít výšku 4, což je takhle, dobrý. Ojojoj, teď jsem se prokopal dál, než jsem chtěl. Portál můžu postavit u zdi, protože ono se neprochází skrz něj, ale jenom se vstoupí do něj, dovnitř. Takže nemusí být za ním možnost projít skrz. Uvidíte sami, jak již jsem říkal. Takže tady si vykopu, takhle to je 2 a pak 3, nahoru 2, 3, jo. No a je tu uhlí, tak šťastným krumpáčem nenechám ho tu, zatím ho tu nechám, nebudu to řešit. No a tady dáme pro začátek 2 obsidiány. A tady budou 3 potom a teď zkusíme tu fintu z lávou a vodou. A zkusíme to tak, jak to dělají frajeři. Ne, ještě si to dám jinam. Dám si to na 1, 2. Tam jsem rychle přepínací. Tam došáhnul prstem dobře. Tak. A frajeři to dělají tak, že si nedělají ani žádnou formu. Normálně bych tady udělal, že bych si tu dal kamení kolem. Tady bych nalil do té vnitřní kostky tu lávu a pak ji zalil vodou. A tady by vznikla kostka obsidiánu. Ale já tam dám tu lávu přímo a hned vedle ní chrstnu vodu rychle. A to by mělo stihnout, jo, a voda mi zůstala vlastně, aha, takže by stačila jedna, jo, předvedu ještě jednou, ale pak už ne, víc lávy nemám. Stačí tam dát lávu a rychle vedle té kostky dát vodu, než se stačí roztéct, hotovo, jo, takže takhle, touhle metodou by se dal vyrobit celý ten portál, odlít si ho. A má, tady jsou 2 kostky, pak jsou 3 kostky nahoru, a zase 2 kostky, takové O nebo nula, přeškrtnutá. Tohle je portál do nedru. Teď ho zapálím pomocí křesadla. Pravý klik prostě a je tady. A jak slyšíte, to je to učení, o kterém byla řeč. Já bych si tu mohl ještě udělat, nemám tu někde blízko, ten mám. Tady mám za dveřma zrovna stolek a já obětuju dřevo a udělám si tu bednu, protože mi dochází, že nemusím sebou tahat ty prázdné kbelíky. V nedru jinak nejde použít voda. Jakmile tam vylijete vodu, tak ona se okamžitě vypaří, takže tam s vodou prostě nic neuděláte. Takže nemá smysl, přestože je tam všude láva, tak nemá smysl tabou tahat vodu, protože prostě tam stejně vám to nepomůže. Taky ten obsidián nemusím tahat. Jde mi o to, že nemusím být tak plný a budu mít víc místa na věci, které tam natěžím. Já tam jdu vlastně hlavně kvůli tomu, že tam chci natěžit sekerku, tam taky nebudu potřebovat, tam není dřevo. Takže tady mám štěstí, ani to světlo asi moc ne, no nevadí, a něžný dotek, to si pak budu přeházovat. Takže co nejméně věcí. No, připravím si meč a vzhůru. Vlezu dovnitř a zůstanu tam stát. Takhle, svět se začne vlnit. A poprvé v nedru, v této hře, blík, tak, jsme tu, tady jsou vždycky takové divoké zvuky, no a jak vidíte, v podstatě láva tu funguje jako voda, tady jsou obrovské lávové jezera a moře, ještě se to furt kreslí, jak vidím, tak já tomu dám ještě čas. Tohle je nejběžnější kámen v nedru, to je něco jako prostě ten cobblestone, jako obyčejné kamení nahoře.
Tohle to je kvarc, neboli křemen. A tohle to je glowstone, svítící kámen v překladu, nebo jo. A hele, a tady to je pevnost, kterou bych normálně hledal, máme ji tu hned po ruce. No, takže to se hodí. Ještě se to furt kreslí, takže docela dobré místo. Já si tady obestavím ten portál, no, skoro v lávě, kamením, aby mi ho nemohli právě zničit, případně tady lítají takové potvory, které střílí ohnivé kameny a jsou schopny zhasnout ten portál. Takže já si ho tu prostě trošku obestavím. Dělám si kolem, jak asi nepotřebuju moc. Řekněme, že tady. Ještě. Vyšlo mi to, tak to byla halus. A prostě si to tu nějak zavřu. Mohl jsem si vzít sebou i ten, i crafting table, pracovní stolík, a nějak si to tady, tady si nechám jakože vchod zatím. Řekněme, že tak. Ty zvuky zní jako dítě, ale prý je to kočka nahraná, upravená. A tady to, tady můžu nechat taky ještě výlez. To je hlavně, má to odolávat střelbě. Nemusí to odolávat nějakým, že by to jako nikdo nemohl vlézt. To není třeba. Teď jsem si to tady. To stejně nevíde. Dobré, tak nic. Tak já to dostavím. Ten zvuk vydává ghast, ten kočičí dětský. To je takový létající duchovitý mrcha. Tak. Ten portál funguje, když je částečně zakrytý, tak jak ale jo, i tohle by nevadilo a jsem moc blízko, už jsem málem zase cestoval zpět. Jinak tím portálem zase se dá cestovat zpět. Už je tu, už po mně střílí, to je on. Vidíte ho tam nahoře? A když právě vytrefil ten portál šikovně, což už se mu brzo podaří, vydá zvuk a zase vystřelí. Takové dedery. Skřek svůj. Teď, pryč. A naštěstí právě tady to kamení on neprostřelí, přestože má výbušné střely. Tady vidíte ho, lítá tady. Já ho ne, neskusím ho lukem, protože ho chci co nejblíž. Proto je tu důležitý luk, tady jsou samé takové dálkové střely. Ale lukem ho nebudu střílet, protože s něho padají celkem užitečné věci a kdyby spadly do lávy, tak jsou mi k ničemu. Takže když už, tak spíš ho nalákat blízko a střelit ho někde, kde to spadne na pevnou zem. Jak to tu vypadá? Nic nestřílí? Nevidí mě nebo co? Tak. Tam ještě kamení. Vypadá to, že ten portál asi svítí, tak to ani nebudou třeba louče. A jinak se jim dá normálně projít skrz a nic, nikam vás nepošle. Právě musí člověk zůstat stát uprostřed chvíli, aby mu něco udělal. No a teď přijde ke slovu krumpáč se štěstím. Aha, něžný dotek ještě nepotřebuju na tohle, protože já to zkusím normálním krumpáčem si tam nejdřív, no, tak ten je účinnost 4. Tak, a když ho zkusím normálním krumpáčem, natěžím 10 těch schválně, žádné nemám, natěžím 10 těch křemenů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ojojoj, tak to nevím teď, kolik jich bylo. Takže kolik jich mám, teď jich mám 6, tak já zdu znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
A z 10 mám 10. Jo, měl jsem 6, takže těch se nepočítá a 10. 10 křemenů. A teď to zkusíme, takže začínám s 16 a teď vezmu ten, kde mám štěstí 2 nebo 3, štěstí 3, že? Je nejvíc, ano. A uvidíme. Já nevím, kolik jsem jich pokopal, ale už jich mám, jak vidíte, víc než 10. Měli jsem jich 16 a teď jsem asi 4 skopal. To štěstí 3 má účinnost, jak vidíte tady, ten se koupe v lávě, no problém. Všechny potvory, které tu jsou, tak jim nevadí oheň. Takže když mám například zrovna na luku mám, na meči mám síla ohně 2, to znamená, když něco seknu, tak to začne i hořet, tak tady to není žádná výhoda, protože jim oheň nic nedělá všem příšerám, které tu jsou. Ten netherrack, už zase jde po mně, au. Tak pojď, toto, co střílí, se dá odrazit zpátky, když se zadaří a už hořím. No jo, no. A ten netherrack hoří, dá se zapalovat tím křesadlem. Případně. Ještě jsem to nedořekl, to štěstí 3 vlastně zvyšuje zhruba 2,2x více věcí padá z těch, jo, například teda křemen, z 10 křemenů normálně získám 10 křemenů a takhle bych teoreticky měl získat 22, jo, 2,2x víc. Takže šťastným krumpáčem ještě ten křemen. Zase, už je blízko docela, au. Mě rozbil křemeny asi. Tak pojď, kde je? Ještě druhý, aha. Dostanu ho a on je nad lávou. Pojď blíž, tak pojď blíž, výborně. Je, au. Hezky, tak je po mně. Z toho už asi nevylezu. Protože jsem někde pod vodou a všechny diamanty a všecko je v pytlí. Tak, takže nedr. To byl nedr. A můžu znova za pavoukama a znova vyrábět krumpáče. Takže vezmu si diamanty. Ty s tím štěstím 3, těch mám celkem dost všelijakých kombinacích s jinými kouzly, ale něžný dotek bohužel zatím stále žádné. Takže si vezmu diamanty a jdu za pavoukama. Tímto asi tím pádem dneska skončí, bude to krátký díl. Akorát vám ještě ukážu, teda tím pádem jsem získal čas. Takže vám můžu ukázat ještě úpravu pokusnou, kterou jsem udělal tady u toho té vodní brzdy. Protože logika je taková, že ta voda je těsně. Když já teď vyskočím, tak se vlastně tím skokem se dostanu do vody a pak když držím mezerník, což je skákací klávesa, tak ve vodě to znamená vlastně plavat nahoru. Jo, stoupat nahoru. Takže jsem experimentálně udělal tady variantu, kdy je voda, cedulka, voda, cedulka, voda, cedulka, takže vždycky střídá se kostka vody a kostka vzduchu, kostka vody, kostka vzduchu. A jelikož ta moje postavička, jo, je vlastně vyšší než jedna kostka, tak vždycky jsem aspoň v jedné vodě, tím, že je mezi nimi jenom jedna kostka mezera, tak ta postavička, jak stoupá, tak pořád je vždycky v jedné té vodě ponořená. Takže se dá takhle vlastně držení mezerníku, můžu stoupat. Všimněte si bublinek, vždycky voda, nevoda, takže se vždycky nadechnu a zatím jsem to udělal jenom kousek. Protože ono to má druhý důsledek, nezamýšlený. Proces tu nahoru dá se a je to docela i, jak vidíte, ta rychlost je asi vyšší než chodit po schodech. Proces tu dolů je to relativně pomalé. A to je právě ten problém pro cestu dolů, že ano, když jsem to měl původní verzi, voda jenom na konci, na poslední kostce, tak v podstatě to bylo cestování volným pádem, žádné zpomalení. Ale teď, když je tam tolik vod za sebou, tak asi 2 až 3 vody mě ještě moc nespomalí, ale ono jich tam je asi 6. A ty už způsobí, že postupně vlastně mě zpomalí ten pád. A ke konci už klesám jakoby tou v vozovkách normální rychlostí. Takže jsem přišel o tu rychlost dopravy dolů. Takže myslím si, že to zase zruším a na cestu nahoru si udělám něco jiného. Takže sledujte, jak mě to bude postupně zpomalovat až... Jo, teď ještě prvních pár bylo v pohodě, ale teď už prostě mě to zpomalilo na nějakou základní rychlost. Takže myslím, že tam vyrazím ještě s balíkem a ty vody pozbírám zpátky nebo s kamenama.
No a to by tím pádem bylo pro dnešek vše, protože má výzbroj komplet skončila v lávě a já si musím vyrobit novou, což bude vyžadovat zase trpělivé kouzlení a u toho už být nemusíte, si myslím. Takže hezká ukázka, jak to může vypadat v Minecraftu. Jak dlouho v nedru člověk vydrží. Ale ono to tam není tak drastické, to teď hold byla prostě špatná zhoda. Ale ne, nechci jet pryč, nechci, stůj. Teď už on dojde, on když někdo nesedí, tak má menší setrvačnost, než když někdo sedí ten vozík. Takže samotný dojede méně daleko, než s člověkem. Takže to by bylo pro dnešek všechno, já jdu pracovat na kouzlech a příštím díle snad druhý pokus. Tak ještě ne vlastně, ještě jsem si vzpomněl, máme zatím 21 minut, takže bych to ještě nadstavil krátkým dvouminutovým shotem z mé udatné bitvy se slizkými kostkami. Ta se odehrála taky dneska, ještě předtím, než jsem pustil nahrávání tohoto dílu, šel jsem kolem slizárny, slyšel jsem spoustu mlaskavých zvuků, tak jsem si říkal, skočím pobít slizouna, no a vejdu tam a bylo jich tam nepočítaně. Teď na videu jsem napočítal nejméně 8 těch velkých plus ještě nějaké menší, takže taková jako jenom zábavný klip, jak se na mě ze všech stran řítí slizké krychle. A na konci uvidíte, kolik těch toho slizu jsem z nich nazbíral tady z téhleté skupinky. Takže to bude všechno a pak už se mějte.